jsou škaredé sestry. Co, Popoluška? Jsem dobrá víla, pomáhám. Boraz, jedný neznámý a vzdálený krajině, právě tu krásný princ. Nazývaný. Jsem krásný princ. Byli tam i škaredé sestry. Jsou škaredé sestry. A sestra škaredých sestěr Popoluška. Jsou Popoluška. Jsme také šťastné, že můžeme jít na bal. Jsou taká smutná, že nemůžem jít na bal. Popoluška, ty neznám slavnost té šaty. OK. Jsme také šťastné, že můžeme jít. Budeme moct tancovat s krásným princem. OK. O je čerespor. Jsou taká smutná. Nebuď smutná, jsem dobrá víla. O, ako si ma nastrašila. Prečo si smutná? Nemůžem jít na bal. Ale ty tam můžeš. Ale já to nemůžem jít. Ale ty tam můžeš jít. Ale já tam nemůžu. Ale ty můžeš. OK. Dám ti krásné šaty. O, jaké jsou krásné. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti skleněné topánky. Jaká? Jsem taká šťastná. Můžeš jít na bal, ale musíš se vrátit o polnoci. OK. Děsku na bál. Jsem krásný princ a jsem taky pěkný. Jsi pěkný. Věr, zatancím si s tebou. OK. Žádný mar. Jsem taká šťastná. Jsem taky krásný. Jsem dobrá víla. Co skoro přišla polnoc, zvoní zvon. Bim, ba, bo. O, pardon, já už musím jíst. OK. Odcházím. Ale musím se vrátit, skoro jako se moje topánky zpeměně na kupání. Aha, začala to pán, musím mu najít, nebo se s ním chcem poženit. Následující den. Jsem taká smutná. Jsem dobrá víla. Byl to krásný princ, přišel do domu a byl taky krásný. Jsi krásný. Je, to také škaredé. Já vím. Vidíš, co jsou ti topánku, chcete si ji zkusit? Je mi dobrá. Je ti dobrá. Ale ano, je mi dobrá. Je ti dobrá. OK. Chceš si zkusit topánku? OK. Je ti dobrá. Jsem taká šťastná. Jsem taky šťastný. Vezmeme si tě za ženu. OK. Žádnýme. Jsem taky krásný. Jsem taká šťastná. Jsem dobrá víla. A žili šťastně a mají veľa děti.